Nazdar lidi, vítejte u pokračování ze hry Pokémon Fire Red Edition, nebo Edition. Už nehraje hudba. A proto. Nebo nějaká rekapitulace, co jsem dělal minule. Asi nějaký důležitý věci příběhu, nevím, no, a já za kamerou jsem trochu natrénoval, jenom trošku, ono to trvá dost dlouho, na těch pokrač začátečních tady na začátku jsou jenom maximálně level 5 Pokémoni, no, tak těch se moc levelovat nedá. Jinak proč mám hlavní jako Monky, jo? Hej, Kakuno se evolvuje až na 10. levelu. Nabíjí Drilla, to jsem zjistil. Charmander na 18. nebo 16. Pidgey na 16. Rattat taky až někdy na 20. možná až. Monky ten se neví a Pikachu ten je... Potřeš elektrický kámen. A přišel jsem, že je lepší, ty vole, já se s toho vytkejlik. Když začneš s Katunem, tak on dostaví body, když si je vyměníš. Ale ztratíš kolo. Ztratíš jim kolo, no. Tak jdem dál, no. Teď je Route 3. Tady jsem vůbec nebyl. Tady by měli být další trenéři. 2-6. To vyhraju, ne vole. S Pidgeyem na level 9. Jedu s Karunem. Vyměním ho. Za... Slabšího Pidgeyho. No co neumím, no. Tohle pomalu. Na těch slových Pokémonech, no. Ještě mi tornádo vajzova. Ne, Pidgey, vole. Monkey byl dost dobrý na ty ptáky. Low kick. Měl to extra damage. Ne? Teď se to nepovedlo. To 52, víš. Chci měnit Pokémona. Mám tam Karuna, Kakuna. Potřebuji levy na 10. Ty proč má 2 Pidgeye? Já to táty. Ty vole, to kritika dalo. Pikachu. Pikachu na ní. Bohužel má jenom jeden útok, no. On ještě mu tam zbylo, jo.
nebyl moc efektivní. Kritika na ten milimetr života, jo. Pikachu vyrost. Dej mi prachy, ženská. Je to bebeání, jo. Po každém zápasu do centra. Blbý je, že s těma nemůžeš zapasit znova, no. Ty tady musíš porazit všechny po té cestě, jo, ty kráso. Tři proti šesti. Kolik měl dá. Není bude dobrý. Začal postupně. Tady má jednou i šipky, myslím. Jo, vlákno. To je zpomalý. Kunovi rost. Ještě potřebuje jeden level. A je na mě. A je. Koprti němu a poslat. Ratat tu znova. To bylo efektivní, ale dal mi poison, ne? Nedal. Neuspěl. Tu jenom třetinu, jo. Ty. Čtvrtina. Dáme Charmandra. Ten je na 18 nějak. Level up. Ember bude stačit. Travní typ. Tady už potřebuješ dost XPček, no. Co zvládím další, jo? Tak pojď, vole. To bude kamenný typy, ne? Ratatou jenom. Ty to se robí jdu, no. Hm.
Alpikachu. To zničí. To je, si chce na nuk. Tak jo, no. Zbrzlina. Tady roste v tom vedru. Švarný.
Víš se, to psali, že možná nebude moc hejba. To nějak nedopadlo. To byla prvního Pokémona ze tří, bo. Ty vás jsem nechtěl škrábnit. Já jsem hrál s PGM. Funky. Spalo ho. Umí jenom tohle asi. Tam budou nějaký prachy aspoň. To léčení je drahý jak svíňa. To je hrozný, ty kopečky jdou se skočit, vole. Jo, ze zhora. A když práce už nedají, vole. Musíš obcházet, jak krten. Ty proti čtyřem, jo. Tam bych vzal rychle, vole. Když mi mi dal poison. Hello, bude sad. By se mohl evolvnout. Ale nevím, jestli musíš bojovat. To nepsali. Musíš, až bude mít 11.
Tak ho mám uzdravit od poisonu. Myslím na to, že mám věci. Paralýzu. Ale paralýza jenom. Co chceš chytit? To nemoc se funguje. Kakuno versus Kakuno, vole. Já mám jenom Harden. To vybálu, vole. Bez útoku, vole. To je to, co to? To je dvoheň, no. Když to budu se zmůžu. Ještě mám volnivý typ. Tady jde hit, vole. Roll 15. Metapoda, proč se poslal metapoda, vole. Nic. Asi kaku, ne. Šestadevět XZ, vole. A hele. Se evoluje. To je po zápasu, jo. On se dá i přerušet, psali. Když spameš Bčko, tak se neevolvne. Když mám být drilla, vole. Jde se do držky, ta ženská. Tu teď se ani nehneš, vole. Tady je lidí. Mám jenom vyřazení, to bude Pikachu asi. Fury attack. Jo, level ti zůstane, ale se ti to dá level 1. A ještě to je série útoku, to je dobrý, vole. Jo, tak to je random, kolik dá. To co ty, vole? Já nemám, nebudu mít body, vole.
Gast, co je Gast? Nidoran. Čau Martine. No, nevadí, no. Jo, Vír je Gast. Teď se snažím dostat do dalšího města, ale no. Ty vole, po cestě je asi takových 20 trenérů, který musím porazit, ty vole. Nedají se obejít, aby prostě na tam naběhnou. Co mu zbyl život, ty vole? Dobře se levluje. A dostaví za to prachy, když vyhraješ. Já musím toto do centra, vole. Pikachu je nemocnej. No já vím, vole, když mi toto do centra, nebo. Já jsem se předtím, když se to ozýval, tak jsem se, že mi dovolal. A to bylo, že je, postupuje ta otrava. Já jsem ho pohnout. Vy se ani neuvěří, že to je na to, viď? Na Game Boy. Teď to nechce zápasit, už jsem si myslel, ale. Jo, a nejde s ním, ale zápasit znova. To je smůla, no. Už si na expil něco. A budu hrát jenom tu, no. Tu je Red Fire verzi. Potom ještě Green Leaf. To je jaká tam mění Pokémony nějaký. Jaký tam zůstávají. Metapora proti mě poslal. Se zbláznil, ne. Taky mu nic nedělám, no. Hvízí proti travnímu je vlastně bude fungovat. Tak si nasadíme větší kalibr. To trochu urychlím. A už mám první odznak, včera jsem ho získal. Porazil jsem Broka. Na druhý pokus. Takže Onyx se porazí, ty vole. Porazit Onyxe travníma typama, no to moc nešlo, ne? To dostal Pikachu a už to šlo. Ne. Ne, Charmanderem se porazil. Který se naučil... kovový drápy, nebo jak se to jmenuje, jo. Wolverinský drápy, jo. Tak se sejmu. To fungovalo. Tam psali, že to je ocelový útok, no tak. Ty ses mě dotknul, ne? Ty ses dotkla mě, vole. To je rozdíl. Proti jednomu. Jigglypuff, no tak to se prdeli.
Co bude Jigglypuff, vole? Už je otrávil, vole. Je to, že během útoku mi do něj použil to. Je přerušil útok, vole. Já nemůžu útočit. Co to je holka, vole, to je zapáleno. Nemůže použít čár na holku, ne? Jaký pound použ... pěstí, vole, jo? To kojí mu zbyl zase. One HP to, Clutch Wars. Jsi prdeli. Last Robin, vole. 200 za jedno poražení, jo. Co to je tady v trávě, vole? Nový Pokémoni. Hej, jo. Spearow, vole. Beedrillem, jo. Za to nezabiju. Ty na ně pořád funguje ten, jo. Efekt. Je moc očité. Měl pět Pokémonů, jo. A Spearow. Proč se mi pořád ptají, vole, jestli mu chci dát přes dívku, vole. Ty toho mě docela sral, teď se potřebuji dostat přes trávník. A pořád ti tam skáčou cesty do nějaký hajzly, vole. Ho použiju na něj. Co? Minul. Táhni oproti, zůstěji hned si vidět. 24 jenom za to. Jak jsem se utítý, vole? Já tam tu jsem ale šel, ne? Jo, há, to musím přeskočit. Ty nenosíš trička, vole? Mám tričko, co kecá, vole? Proti Spearow, jo? Levu 14, to tak můžu. S Beedrillem nevím, no. Doprve, to jsem nechtěl. Tady poslám kabel, no. To taky může dát sérii útoků, to se prdeli, jo. Pikachu na něj. Já ten má jeden útok. Tyho 200 za jednu prohru, jo. Tady se vydělávají prachy, jo.
Blbě, že oni si pamatují, že už tě že se porazil, no. Už nechtějí si dát zápas. Kromě Giri, jo, ale tento pořád není, blbě. To musíš porazit na šampionátu, ne? Tak neuznáš, že jsi lepší než on, no. A to ještě nevím, jestli po, mě končí šampionát. A ten asi bude jeden pokus na šampionát. Potom musíš od save nějak. Jaký tunely. Já se tady bez pírou, nebo co, vole. Ty vole. Už jsem chytil, vole. Ty vás za tohle má 49 za divoký, jo. A to je schle. Happy Gipov, to můžu chytit, vole. Level 5. Tak ho na ně použiju, vole, až jenom asi v lidi. Nejslabší je Monkey, vole. Ratata, vole, to je nejslabší. A tu takto se prdeli, vole. Co? Co? Gipaf minul. Já jsem si dokoupil pokebaly, vole, jak dochází. Cože? Je v červených, vole. Si děláš prdel. Mi dojít do pokebaly, vole. Už jsem se, že ten nechytitelný Pokémon, no. A z něj může být Jensi, myslím, ne? Počkej, já jsem dál, ne, že ho si přesunul. Dálka do toho města, protože oni jsou fast travely, jo. Potom budu muset běžet přes i ostrofu, ne? Ej, vole, to bude sraní. Jo, a ty nůžky na ty keříky, ty vole, tak to bude těžké. Jsem se koukal, jak to získá. A to bude docela prdel, vole. Tam bylo asi 6 roku jak na to, vole. Musíš porazit nějaký typky ve městě, potom porazit bose a on ti dá ty nůžky, vole. To bude zábava, vole. A to budeš, to je nějaký město až někde dál. Kde je mapa? Ty vás jsem chtěl ty pokebaly, vole.
A to by někde... Vermilion City to má být, vole, až ty nůžky. A ty ostrovy se dají dostat až někdy do kdy, vole. Jo, tady odsud se tam jde dostat. Fuchsia City. Budeš mi takovou routu, vole. Nejdou nejít. Já jsem si chtěl koupit ty pokébaly, vole, tak tam musím běžet znova, vole. A divný je, že tady je léčení proti omrzinám, když tady jenom jeden typ ledovej. A jo, a jo, útoky můžou mít. I někdo jiný ledový. Bye, Orselina. Chci... ty bo teda jak svíňa. Musí pět. Ano, pět pokémonů, slyšíš dobře. Tisíc kroků, jo. Aby tě nebudou trvat v trávě, jo. A ty bylo i proti omrzinám, ne? Už nemá. Popálení nám. Probuzení. Jeden. A tak si koupím jeden, kdyby mě otravovali. Ty jo, a mě musí zbýt prachy na ty zápasy, ale když náhodou prohrál, když nepřišel Pokémon nebo něco. Hej kit, vole. Bold batch. Tady chce bojovat. Tady chce bojovat, ne, vole. Tady je ta pokémonní centrum, jo. Ty jeskyně budu muset asi jít a bude příběhová jeskyně, vole. Jsem tady, tak mě uzdraví, že byl asi všichni v pořádku. Když máš 6 Pokémonů, jo. Ty vole, já už jich mám asi 9. Magikarp. Ne? Nope. To je tady ten chlap, vole. Nope, nechci radu, jak na Magikarpa, určitě ne, vole. Když ho vylevili, kdyby bylo dobrý, no. Potom máš toho Gyarados-e. No máme Brokovi, je teda tomu, ne? Profesorovi. Jaký mám rating? 18 jsem jich viděl, 11 jsem jich mám. A to je se šel dobrý cestě.
poslal mi nějaký věci, vole. Vidíš, jak je on nej. Můžu si to uložit. A já si odskočím.
Ah, dneska teď je svoje. 35 stupňů, no. Až kolem 11 se uchladí. To jsem pryč. Hele, to je nějaký nutes. Povinný, vole. Já to chci přečíst. Nahoření se bude, tady akorát session pro hráče v muťáku. Ale to je jenom tradovací místnost. Mám se konout do jeskyně. Tady asi dostanu do držky, no. Čekám na přátelé, až mě tady najdou. Budu mít asi klefejry. Speedrunem asi ne, viď. To bylo za mě ukání. Sakra, on usnul. Pikachu. No, to je proplesk. A má paralýzu. Co, jak to, že mi dává, vole, další rány? 4 rány se postrahly, ne, vole. Tím, jak nám porazí Clefairy, vole, to je nějaká sudná. Jak tam spí, vole, ne? Nebo letí, ne? Ne, já jsem nechtěl scratch. Dobrý, vyhrál jsem. Prohrál jsi, no. To jsi jiného čekala, vole. Co se děje, vole? Žijodnit. No. Je třeba vodní pokémony. Jo, ten ještě spí do prčic. Musím si přehodit pokémony. Já nemám nic proti kamenným, jenom... Žázný dráp, no. Ale můžu ho možná chytit, ne? Že někde udělám scratch, to mu skoro nic neudělá. Ne! Jsem nechtěl kritikal, vole. To já schválně, ne, vole. Bude cít. To jde jenom na travní pokémon, ne? Zubat! Pořád spí, jo. Ještě jsem si je nepřehodil, kurňa. Proti zubatu létavý typ. Jak je Astonish?
Větrná smršť. Na ně používá zmatení, nebo co to bude z toho nešlo? Nemá na mě efekt, vole. Překytročenu, no. Mám zoubata. Co je, vole? Chci s tebou zápasit, vole, jdeme, vole. Sakra, jsem se nejměnil furt. Pořád mi spíbí bídr, jo, musím ho probrat. Awakening. Ztratím kolo a co se dá dělat? Na jedovýho Pokémona nebude fungovat, ale chlapé, vole. Kakuna, jo. Vyměním ho. Proti Kakunovi oheň. Neměl šanci, jo. Evolvuju, hele. Charmeleon. Charmander. Paralyzí, jo, no, vidíš. Z kamení se nic nedá dostat. Já jsem tě to čeů, jo. Jsi nějaký u kamenního typa. Ty máte ho zpraží, jo. Co ani použiju? Jsi scratch. Judah.
Ty vole, já tam nedojdu. Co mi bere životy, ty malý čink, to bych chtěl, vole. Ty vole, to nemá cenu, vole. Asi dám vole, no. Potřebuji levelit. Asi PGO, ten má ještě dva volby. Já čekám, co se stane, ale... Pokémon? Caterpie, a potom ještě... Vlastně... Jigglypuffa může být Gen-C, viď? Lobát. Čumdra se taky někdo vyvíjí. Ne, pojď s těma, co mám. Ty vole, to by se si dal ten airplane, vole. Ale to je má 100 kroků. Moc mi to nesebral, vole. Ani. Tu to ještě nějaký ty vole podzemí. To se bude fungovat. Já jsem si chtěl s Joe Buda, viď? Ale tím něco a ty kameny. Co? V čem mi myslíš?
Taky mistru. Ty i na písku jo, někdo je. Ne. Ale to nemám. To zní já parás. To je vodní typ, ne? To je za bídu, vole. Svině, já chci ten pokebal, vole. Brejom. Nerd Giovanni. A tak to vyprdeli. Co působí na elektrický? Elektřina, ne? Voda. Já mám zít vodu. Ještě žije. A já nemůžu chytit, já bojuju s tím. S vyzývatelem. Škoda, no. Nebo mě jí Pokémona, ale. Voltor. To je rozkopu. Takže příští rána bude silnější, jo, když to čaržuje. Kde on čaržuje? Čusu. Ser mě, já chci do pokeballu. Jde poušel. Ty vás se z toho poseru. Tady se nehneš prostě.
paralyzovaný, no to se vydali, co budu dělat. Tady se chycenej. Rare candy, čemu je rare candy? To, ale to dá rovnou levelu, jo. To je XP boost. Tak bych ho dal. Je nějakým tomu nebojovýmu typu. Jo. Ty musíš přes jeskyni, jo. Jak to má projít tam tu oblast, tím pár. Meta podajo na mě. Protože pořád zkouším s metapodem kůňa. Tam je pokebal ještě. Kurňa! To co nedostanu ani. Začíná porazit jednou, kurňa.
Že musím projít ty jeskyně, kurňa. To bude na dlouho. Takhle to bude na dlouho, no. Tři různý pokémoni na mě tady utočilo. Jirka je útok, já už mám 3 útoky u něj. Počím pro ten pokeball. Byl něco bylo nahoře. Escape route. Se to poserů, vole. Tady není nic prozkoumat. Protože mám jí potom žebříku, kurňa. Quick attack, kolik dá. Tyjo, to je docela dobrý. Já už jen dávám na 2 rány. To je nějaký plešatý pán. Aha, já se nebojuju s ním zrovna. Dobrý pane. Ty vole. Ty už až 2 kroky a on zase na tady mě útočí. Tyjo, to je sraní s tím. A to se ještě budu vracet tomu žebříku, kurňa. Hej, krávo, kam jdeš, vole? To musím s jiným Pokémonem. Bylo je proti bojový, vole. Radši se na obranu. Konečně, vole. Už jsi mě všiml, ta kráva. Odiš? Jak to tak bude stačit, ne? Co dělá? Jevi, zinus.
Bellsprout. Použiju na něj Monkeyho. Třeba vylevlit. Se nebude fungovat. Jak jsem si myslel. On roste, vole. Ty vole. To je docela už otravená. Že kompletně po celý jeskyni na to může někdo zautočit. Tady nemáš jak se tomu vyhnout. Kurňa. To je vole. Rakeťáci, ty vole. Confused, no, tak nevím, jestli teď. Vůbec trefím, vole. Trefím sám sebe, vole. Já to zkusím ještě jednou. Ty vole. To je random, jestli trefím jeho nebo sebe, vole. Eakins. Měním. Za Pikachu. Ochromil mě, už jenom že mě viděl. Ty vole, zase mám poison. Co proti Hadákovi byla? Možná železný drápy. A mu volení. Funguje na každýho.
Tři sopady, vole. Co? Jaký zlodějský set. Zlodějský set, vole. Na jeden hit, ty vole. Se snažím dostat do centra, vole. Kde to je daleko přes ty svině tady všude, vole. Já se z toho posedu, tam nikam se nedá dostat, vole. Teď jdeš hodně po jedný cestě, kurňa, vole. A co, že to líčuje, vole. Ser mě, jeď! Z textu. Přes jeskyně, ty vole. Dobrý den. To je kluka asi předběh, vole. Proběhnout se jí znovu, ty vole. A jo, teď už je level 10. Tady se fakt nedá nikam dostat, vole. Jaké sraní tady, vole. Čím se ho zničil to, vole. Ty vole.
se nedá nikam dostat. Kurňa. Zdržovačky, kurva. Raketák, kurva. To chce i zas. Tak 3-6, jo. Nechci měnit. Bože, posílá ratatů. To se dáme. S PGM. A zubat? Ne. Tak to nevím, jestli dám. Přes matení, že trefit sám sebe. A 350 za poražení raketáka, to ne. Ty už jsi v jeskyně skurvený debilní, vole. Star Piece, co to je, vole. Kde to je? Protein Jam. To se dá prodat. A ještě něco jsem... To. Time Case. Bullet Seed, ten jsem vyhrál někde. Ta travní typy a temný typy. Ten to typ. Cože? Tím můžu ukrást nějaký item, jo, někomu. A jak poznám, že ho drží, vole. To chci z té jeskyně. Když je můžeš zdrhnout do toho zápasu. Tak bych zdrhal, ale... XPčka zadarmo. Oh, to sraní, než se někam dostaneš, ty vole.
Ne, už jsem si myslel. Ty vole, to ještě někdo já muset jít přes tu vlast, kurňa. Aspoň, že jenom jednou budu takhle proskoumat důkladně, vole. Nějaký trenér, no. Karate chop, hele. Naučí se nový trik. Hej, chci zápas svině, vole. Končím s ní něco jiného. Proti třem. Ratata. Jeden život klač. Chci vyměnit Pokémona, ale rozhodně jo. Vidro, ten už dlouho nebyl. Proti komu vezu? Další Ratata. Tři facky. Zase mu zbylo jeden HPčko. A zubat. Čau měním, ale ne za koho. Jeden život si vzal. To není cool, to není cool. Není no. Prohrává, to není cool. Tak se zlepší, vole. Já to tam nejmí. Ale hovno je Samery, vole. Switch. Dobrá vole. Jaký mongol, ne?
Jak se dostanu do těch jeskyní, no? A ty vole, já mám ratata. Asi nic moc neudělám. No to už. Hezky, já jsem měním, ale. Za někoho do něco zvládne, ale. A on taky, ale. Karate chop. Jak to ubere. Další geodud. Nebudu vyměňovat. To dám na jednu ránu, ne? Ty vole, Onyx jo, ty vole. Tak ho načnu. To by nic neudělal, já fyzický útoky, ne? Ty jo, to udělal dost. Minul! Jenom HP kvač, ty vole. Tyvo se zabil, zničil Onyxe. Mankýjem. To jsem nečekal. Zadívá. To je pokeball. Moonstone. Čím mi bude, vole? To bude něco Pokémon Evolve. To se dá použít na Eevee. A kde mám sebrat Eevee, jo? Takové na ně použiju, Monkey je prdelej. Na to toho porazit. A jo, šopa. Ty jo, tady raketáků, tady něco hledají. A tam se mě neutočí raketák, ty vole. Nemá tam mě efekt. On šestil líč. V posledním životě, jo.
Jsi za mnou moc. Když na mě běhne ten debil, ne? Tak se uzdravím. Jak se to dělá? Jsi Pokémonech, ne? Pidgeot Legend shit. Já nic nevidím, vole. Obvyklá obrazovka. Dát. Potion. Co? Aj, teď nic mi to nedalo. Joha. Ty musíš dát tady opačně, vole. Ty musíš dát use, ne dát. Sraní, vole. Kdyby na mě šel Onyx, abych měl nějak vůbec s kým bojovat, ty vole. Jak na to vypadají, vole? Je rozjedová nebo paralyzová, ne? Ne. Výdrově na to docela špatně ještě a záděla. Ratata proti ratatů. Budu nevýhodně. Senčuru. Ne, dej mě ní. To moc efektivní není teda. Ha, kritika, vole. Dej mi prachy, vole. Může bračím rakeťáky, vole. 400. Co rovně. Já nevím, co je progres, kudy je progres, vole. Myslím, že jsem se vygooglit mapu. Já si vygooglím mapu, abych nechodil kolem dokola, protože mě to sere, vole. Floor B1. To
jsem byl? Floor B2. Tam jsem teď asi. Jo, tak tady se nemůžeš ztratit. Vyvolzeš ven, ale... Feira. Myslím, že to bude stačit. Myslím, že ne. Vlastně, že ne, ale. Já se nechtěl klikat tak. Jo. Je tam. Co zas? Tady s každým na každém roku spojuješ, jo. Zkušeností. Thank you.
Ty už mě tam nebaví ty jeskyně, vole. To ještě mi nemá. Rychlý útok. Nemůže se naučit víc pohybů. Ano, chci smazat jeden. On se může naučit toho víc. Growl, ten můžu vyhodit. Já to potvrdím. And puff, vole. Zapomněl growl. Bytý útok, no, ten se hodil. Jaký ty obranný mechanizmy, ne, vole. Zvýšení se brání útoku, nebo tak, vole. To potřebuje. A zkusíme rychlý útok. Nic moc. Co to udělal? Ty vole, kolik mi to sebral. Co se stalo? Aj, to je co? Fatalitka, vole. Co se stalo? Sejmu jsem sám sebe, nebo co to bylo, vole? Co se děje? Jaký hyperfunk, vole? On je používá hyperútok, nebo co to kurva, vole? Už já mě vytáhnu. Zubatá. Jsi šále blázen, co? Jsem proti mě jí, vole. Uděláš dva kroky a vole, s někým zase bluguješ, vole. Tu ty jaskyně jsou masakr, vole. Že to je východ, vole. Další nerd, Miguel. No, mám na ně použít, vole, až jsou nemocní. On má tři Pokémony, vole. Má stvrzení. To moc nedělám. Ne?
5 úderů, jo. To ne. Voltor. Nechám si ho. Jdu nevýhodě, kurňa. To XPček jo za to. Ještě Kofink. Tak který? Nechci měňovat, ale kdo to je. Aha. A tady ten má jenom údery, jo? Ne, tělem. Aha, no. Tady mě zničil, jo, ne? Když mi dá poison. Já musím dát železný dráp na ní, vole. Tu mám poslední Pokémona, vole. A ta kloba na ní funguje výborně. Nic moc. Takhle to použiju, jo. Si pít, jo. Ještě máme revive, viď? To nebyla polovina. A tenhle fosil je můj, jo. Jsem se pro fosil, jo. Antidot zadarmo. To je dobrý, no, ale se nemá životy, no. Oh,
jsou venku, vole. Teď nějaký středisko půjde, vole. Jsou se nahoru. Jdu se přes tu ženskou, jo. Jdu se ve městě, Jsi uzeli pokémony, vole. To jsem se naprdel. Ty jeskyni, vole. Byla moc dlouhá. Ty vole, byl, přes ní budu se několikrát jít. Prdele, vole. Kde se tady vzala? Tady nebyla, ne? Jsou nějaký motorky, vole. Bike shop, kolik stojí, vole. Ty vole, to tak to ne, vole. Za milion, vole. Co chceš, která, co chceš ženská, vole. Chceš druhý si nějaký kolo? On nechá někdo v rase, ale nejde, vole. To prd, já jsem ptal to samé, vole. Erbeč. Čím pokémoni ti budou zboží, vole. To je blbost, ne, vole. To nic není, vole. Dobrý den. Konkat. Berry powder. Chci berries? Asi jo, jo. On se nějak berí slova. Co? To je jaká minihra tady má. Nějaký gym. A ještě jsem nebyl vlastně cápnout, co byli na začátku. Tam je
nějaký karate děti, vole. Kurňa, vole. Chci jenom projít. Je takový problém? Asi jo, vole. Jak se dostal nahoru? Teď se nemůže hejbat, no. To vidím. Jak jsem se nahoru, vole? Chci oběhnout to celou řeku, jo, ty vole. Zavolám profesorovi, třeba mi dá něco novýho. Jo, řekne, jsi línej, vole. Ještě si nikoho nechytí, vole. Já si to uložit, nechci už procházet to znovu, ale... si potřebu koupit pokebaly určitě, jo. Jsem za tolik traků. Super potion, přidává 50, to vidíš. Jde se mnou. Kdybych náhodou šel zase do nějaký hezký debilní, vole. Jak použít ty repelenty, oni. Ne, už bych neměl na zápasy, jo. Ne! Dobrý den. Pokud oni můžou držet i temy, jo. Můžou být použitý, jo. A jak mi to teda pomůže, vole, já tady nemůžu se odsud dostat ani.
Jižní Královo. Ty to je jak ujiště ta vesnice. Tam mají raketáka, vole. Hned za barákem. Zase Gary, vole. Co chceš? Zápas zas. Od díku se přiběhne, vole. On má 4, ty vole. Proti lávu 17 mám budovat. To asi nevyhraju, jo. Že už je loadnutý. A já ještě ne. To 2-1. Skrtnu. Tak budu měňovat. Co využiju, vole? A je po mně, vole. 2-2. To dál. Co to bylo? A už je bouřka, vole. Tak to nic, vole. Nem dělaj, vole. Je, pospěš si, vole. Chci to vypnout. Dělej, vole.
Nekecej, vole. Vyser si vůko, vole. Aser si, vole. Kam se sede, vole? Vyspahni, vole. A co, vysmahni, vole. Nemluvím s tebou, chlo. Díky, že se díváš do konce a někdy příště zase zítra po 6.